Nazdar, děti. Asi bych se vám měl představit. Jsem mechový skřítek, ale hlavně jsem spisovatel a vymýšlím pohádky. My, mechoví skřítci, žijeme od nepaměti tady v našem lese spolu se všemi zvířátky. A věřte nebo ne, skoro každý den prožijeme nějaké to dobrodružství. Dnes vám chci vyprávět o jedné veveřičce. Říkalo se jí veveřička Hubatínka. Pěkně se teď posaďte a nechte se pohádkou zavést do míst, kde voní jehličí, praskají šišky, kde je slyšet malý potůček a kde by mělo být zvířátkům hodně veselo. To bylo tak. Jednoho dne postihla náš les povodeň. Veveřičce voda rozbořila její domeček ve starém pařezu a vzala všechny zásoby oříšků, které měla uložené na zimu. Bylo to opravdové neštěstí. Žádnému zvířátku tehdy voda neublížila tolik jako veveřičce. Od té doby se veveřička jako kouzlem proměnila. Po povodni se všechna zvířátka seběhla a pomohla veverce vybudovat nový domeček. Tentokrát vysoko v koruně stromu, aby už na ní voda nemohla. Ale co se nestalo? Naše veverka, jak byla nazlobená na celý les i svět, zapomněla zvířátkům a skřítkům za jejich pomoc poděkovat. A tehdy se to stalo. Veverka byla zlá a vydrželo jí to dost dlouho. Nechte mě být. Nepotřebuji od vás žádnou pomoc. Vám se nic nestalo, ale mě odnesla voda domeček i všechno jídlo na zimu. Ale veverko, my se s tebou přece rozdělíme. Nic od vás nechci, jen si to nechte. Veverko, nebuď pořád taková ukřičená a smutná. Pojď s námi na paseku. Jdeme se proběhnout s dětmi, je tak krásně a sluníčko svítí. Nikam s vámi nejdu. Je tam pěkně škaredě a tvoje děti se ke všemu neumí slušně chovat. Milá veverko, je nám líto, jak se chováš. Měla by se nad sebou pořádně zamyslet. Na lišku hubuješ, že její děti křičí pod tvým stromem, na ježka házíš ze stromu šišky a navíc ho pomlouváš, i když se s tebou rozdělil o ovocnou šťávu. A co sova? Tu si schválně setřásla z větve svého stromu. Všichni jsme se ti snažili pomáhati a ty máš na nás, abys věděla, jenom vztek. A mračíš se na celý svět. Vždycky jsme si tady pomáhali. A ty po nás jenom něco chceš? A nebo se na nás zlobíš? Je nám to tak líto. Měli jsme tě všichni rádi. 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 Co pak si už zapomněla na pomoc naši i na pomoc lesních skřítků? Najednou se pod veveřiččiným domečkem objevil král skřítků. Veverko, veveřičku, co se to s tebou stalo? Stalo. Vám nic. Proč jenom mě potkalo neštěstí a proč se mi nic nedaří? Protože jsi neposlouchala tetku sovu, která ti radila, aby si nestavila domek na zemi v pařezu a ke všemu u potoka. A taky proto, že si ve zlosti zapomněla kamarádům poděkovat. A to je velké porušení zákonů lesa. Tak ať. Stejně si budu dělat, co chci. Nebudeš, veverko Hubatínko. Protože na velké radě skřítků jsme se rozhodli, že dostaneš za vyučenou. Bez meškání půjdeš k lesním vílám a budeš s nimi uklízet les. Nesmíš s nikým promluvit a navíc nikdo z kamarádů tě nesmí navštívit. Ostatně, proč, když jsi na ně tak zlá? Všechno ostatní bude záležet na tobě. Ale, pane králi, já... Těžko bylo Hubatince. Jak často vzpomínala na velikou povodeň, na skřítky a zvířátka, která jí pomáhala, a jak je teď sama, němá a ode všech daleko.
Hodně pracovala a ani v duchu jí nenapadlo hubovat a zlobit se. Až jednoho dne přiletěly za hubatinkou síkorky s dopisem plným pozdravů z jejího lesa. To už veveřička nevydržela, rozplakala se a najednou začala k vílám mluvit. Milé víly, vyslechněte mě, prosím. Moc mě mrzí, jak jsem se chovala ke všem skřítkům a zvířátkům a chtěla bych se jim moc omluvit. Vím, veverko, že si nám s úklidem v lese moc pomohla. Proto jdi zpět ke svému domečku. A tady máš od nás lesní chvíl, dárek i dík. A řekni všem kamarádům, zvířátkům, co máš na srdci. Děkuji, děkuji, moc děkuji. Pěkně se to děkování naučila. A teď, když sama pracovala, pochopila, kolik práce jí dali její kamarádi. Veveřička nešla. Veveřička běžela ke svému domečku, co jí síly stačily, a na všechny strany lesa volala. Skřítci moji, zvířátka moje, kamarádi, já jsem se vrátila a chci se vám všem omluvit. Už nejsem hubatinka. Všichni se seběhli k domečku veveřičky. A to bylo omluv a radosti, ale i slibů. Omlouvám se vám, kamarádi, za svoje hloupé chování a slibuji, že už nikdy nechci být hubatá. A tak jsme veveřičce všichni odpustili a radovali se z jejího návratu a z toho, že je zase mezi námi. Jen občas, když má hodně pršet, začnou jít na veveřičku chmury. To pak na ní kamarádi zavolají hubatinko a v domečku u veveřičky jsou chmury pryč. Tím končím, milé děti, já, Mechový skřítek, spisovatel a vypravěč, svůj příběh. A příště vás zase rád do našeho lesa pozvu.